Teď pro mě osobně přijde vrchol dnešního večera, protože se blížíme premiéře mé písně. Vrcholný vedro. Je tady vrcholný vedro to taky. Je to píseň, která byla složena už asi před rokem, možná víc. Vlastně určitě víc, protože... Počkej, jak tady poprosil pána v první řadě, aby si sedl normálně. Tak trénovali jsme ji strašně dlouho a hrozně dlouho jsme ji odkládali, protože ta píseň je v zásadě skoro nespívatelná. Já jsem ji napsal tak, že ji sám nezaspívám, takže... Máte se vyrovnat těší. Prostě ta píseň, její název hovoří sám za sebe, to je Revenge, takže je to pomsta pro nás, pro zpěváky. Dík, no. Možná i pro vás, pro zpěváky. Someday I see.